Příjemný den, milí diváci. Mám tu čest znovu přivítat ve studiu manželé Coufalovi, Iva a Marian. Ahoj, buďte u nás vítáni. Ahoj, děkujeme za pozvání. No, těšili jsme se na vás a diváci si vás samozřejmě vyžádali. Ptali se, kde jste a že vás dlouho neviděli a neslyšeli hlavně. Tak děkujeme. Máme radost. Ne, já taky. A jak se vůbec máte? My se máme dobře, teďka máme se dost cestujeme, máme se... Byli jsme vlastně v Bosně, ve Vysoku, na pyramidách a pojedeme zase 6.6. znovu. To vezmeme ještě přes Medjugorje a přes Chorvatsko, takže hodně cestujeme. Pojedeme ještě v srpnu, v září jedeme do Bulharska. Oblíbili jsme si cesty s lidma, protože vždycky se jako dá dohromady úžasná parta. Jsme v přírodě, navštěvujeme silová místa, děláme tam meditace, takže je to takový pro nás pestření, pro lidi pestření a dostanou se vlastně do své energie, klidu, takže tohle nám teďka vyhovuje. Mezitím samozřejmě máme klienty, běžné věci, domácnost, domečku a semináře, ale teďka hodně žijeme těma cestama. Já si věřím tomu, že se nenutíte. Nenutíme se, určitě ne. Byli jsme rádi, dnes máme volný den, že jsme za váma přijeli, nechali jsme si celý volný den. No, my jsme se na vás moc těšili. Děkujeme. A teď mi povězte, kdyby někdo z diváků měl zájem se dostat do vašeho kurzu nebo do vašich výprav, je tam vůbec ještě šance? Máte tam ještě vůbec nějaký místa? No, měli jsme plný seminář teďka vlastně na ten červen, ale uvolnili se nám ze zdravotních důvodů 5 míst, takže kdyby někdo chtěl, máte šanci, napište nám, bude tam určitě pod videem odkaz na naše stránky, že? Takže tam je e-mail, můžou 5 lidí ještě můžeme vzít sebou, takže pokud vás to láká, určitě se ozvěte. Vy vlastně jakoby se zmapovali energetické místa, ať teda okolo pyramid, nebo v Bulharsku, já Bulharsko miluju a určitě jezdíte do Pirinu a celý té oblasti. Samozřejmě, že ty místa navštěvujete a tam aktivujete ty energie v sobě, venku. Co vám to ještě navíc přináší? Nejenom teda pobýt s úžasnými lidmi, ale co je ještě víc zatím? No, přidaná hodnota je vlastně, že... Nechci říct jako zprofanovaný slovo, že navyšujem svý vibrace, ale když člověk se zastaví, je v klidu, navštívuje tyhle místa, které si vlastně teďka ty lidi volají, nás si taky volají, my se to vůbec neplánovali. My jsme vlastně loni řekli, že pojedeme sami, navštívíme Vysoko a najednou naši klienti řekli, tak vemte nás sebou. Jo? Tak a nakonec jsme jeli třikrát, takže je to prostě spíš takový, že se to tak poskládá, že nás to volá a že ty lidi to prostě tam aktivuje. Aktivuje, zastaví se a dělají potom změny, dostanou tam víc energie, mají prostě pro sebe a potom jsou schopni dělat změny ve svém životě, anebo změny jenom ve vnitřním postoji. Mm-hmm. Že vlastně si uvědomí, že je dobré si dát čas pro sebe, víc toho kolotoče a potom vlastně jinak vidí všechno svůj život. Marian, určitě k tomu řekl. Čili vám to vlastně navyšuje potenciál. Ano. Zvyšuje vám to vibrace. Ano. Tam je teď vlastně v tuto dobu, řekněme, ono to začalo už v 90. letech, ale v té době, která nás všechny poznamenala tou velkou nemocí, tak od toho 20.12.2020 se došlo k posunu epoch a o slovo se začala hlásit ta epocha vodnáře, jak se o ní pořád mluví. A zároveň s tím, a ono je to měřitelné, je vidět, že se začala měnit Schumannova rezonance, to znamená vyzařování Země. No a 90% těch silových míst, které jsou na Zemi, tak byly vytvářeny jako síť pradávnou civilizací, která vlastně přišla na Zemi a jako prvotní začala osídlovat. Tak ona byla velmi moudrá, velmi vyspělá a ona ovládala techniku, ale její bonus, přidaná hodnota byla ta, že ty bytosti byly velmi senzitivní. A oni vnímali energii, která proudí skrze vesmír, vnímali vlastně přechodové brány, a vnímali planetu a Země je úžasná v tom, každá planeta,
pokud budeme brát jenom sluneční soustavu naši, tak je živoucí, to živoucí bytost. A tahle civilizace ve spolupráci vlastně s Matkou Zemí si zmapovala celou planetu a do těch bodů akupunkturních, tak jak když akupunkturista do těla vpravuje jehličky nebo se používají moxy, tak oni vyladili planetu, řekněme, pro sebe. V dohodě s velkou Gájou. Vlastně v rámci toho plánu tak z planety udělali rajskou zahradu, ale nejenom, že vlastně ji osídlili, začali tady vytvářet život, ale oni byli geniální v tom, že věděli, že existuje čas, že Země je vetknutá v časoprostoru a respektovali cykly času, ale zároveň měli zájem na tom, aby ta planeta šla do progrese. To znamená, že se začali stavět ve velkém zářiče. My je dnes nazýváme pyramidy. Pyramidy jsou jedna, řekl bych, z nejstarších struktur v našem vesmíru a potažmo sluneční soustava je nima posetá, protože víme, že pyramidy jsou i na Marsu, jsou i na Měsíci, ale víceméně na odvrácené straně. A tady na Zemi ty pyramidy jsou různého stáří. Tady v Čechách, my teďka třeba děláme o víkendu toho 25. cestu po Pálavě kolem Mikulova, tak to jsou staré pyramidy. Ona je taky vidět, že ty kopce víceméně pro normálního smrtelníka absolutně pyramidu nepřipomínají. Ale třeba Jižní Morava je zvláštní tím, že ze Země ty struktury moc nevnímáte. Vy musíte vyjít na kopec, nejlépe na Silovej, a rozhlédnout se. A pokud máte zkušenosti s pyramidama v Evropě, třeba konkrétně v Bosně, v Jevisoku, ale když pojedete od hranic s Bulharskem, od hranic se Srbskem Bulharsko napříč po dálnici a budete kolem sebe pozorně koukat, tak zjistíte, že tam jsou desítky pyramidových kopců. Pokud se podíváte na satelitní snímky třeba Číny, nebo se podíváte na posvátné místa Indie, jenom na fotky třeba na internetu, tak zjistíte, že třeba v Himalajích vidíte perfektně seřezané hory do tvaru pyramid. Pokud byste tam šli s kompasem a podívali se sever-jih, protože 90% pyramid až na výjimky je točených sever-jih přesně 0,0 stupňů, 0,0 minut by to mělo být. Nikdy se to nedokáže úplně přesně nastavit. A navíc Země se trošku potáčí, takže a jsou horotvorné procesy, takže ty věci jsou složitější. Ale ty pyramidy byly stavěny jako... Oni mají vícero účelů. Jsou účely, které jsou tajné a dají se využít i v uvozovkách vojensky. To znamená jako zbraň, pokud víte jak. Ale prapůvodní účel byl vlastně udržet na planetě klima v chodu. To znamená, že když to postavíte na struktury, na uzlové body, využijete zemské energie a budete vlastně střídat klasické čtyři živly. To znamená, že máte pyramidy vzdušného živlu, vodního, ohnivého a čistě zemského. A my, když tam přijdeme v dnešní době, tak lidé, kteří jsou senzitivní, tak třeba navnímají, že je tady víc v tom místě ohnivýho živlu. Krásně je to vidět ve Vysoko, v Bosně. Tam prostě máte všechny živly, jak vystřižený. I lidé, kteří jsou méně senzitivní, tak jsou schopni na každé té pyramidě navnímat, že je tam naprosto jiný potenciál. To i jezdí s náma hodně lidí, senzitivní, ale občas se tam objeví někdo třeba z kanceláře, který se jenom tak lehce zajímá o ty věci a když tam přijede, tak je z toho překvapený, že to tam vnímá. Ale on je rozdíl, když tam jedete sami, anebo tam jedete se skupinkou stejně naladěných lidí, protože se vytvoří energetický pole myšlenkový. Ale ty pyramidy vlastně se využívaly tak, že byly buď stavěny nad soutokem lávových tunelů, a to je třeba oblast Vysoka, a nebo tam byly vyloženě u toho vždycky velká řeka. Když se podíváte všude po krajině, tak vždycky vidíte, že tady v Evropě, pokud jsou pyramidové struktury,
tak jsou třeba 3 pyramidy na levém břehu řeky, 3 pyramidy na pravém a je jedna ústřední do trojúhelníku, šuplá, a máte řeku nebo potok, která je tam doteďka. Jo? A tam je potřeba, aby bylo proudění, tak jak je to ve feng shui, energie, určitým směrem. Vždycky, když se podíváte, tak ten tok řeky z 90% je na stejnou stranu. A ty pyramidy vlastně využívaly to proudění energie mezi sebou plus energie, které byly sepnuty mezi něma. A potom se ještě využívalo vlastně nastavení krystalu. Krystaly byly klasicky fyzický, to znamená, že to byla hmotná struktura. A do toho se ještě vkládala krystal energetický, který se vytvářel buď myšlenkově, to znamená, že byli zasvěcenci, kteří to uměli, anebo byli zařízení, které vytvářeli něco jak tekutý krystal, takovej energetický. To se těžko popisuje. A když jste s těma pyramidama uměli správně pracovat, tak jste vlastně nastavili teplotu, klima, byli jste schopni ovládat vlastně oblačnost, a vytvořili jste na každém kontinentu příslušnou energii a příslušný klima. Produkt vedlejší, který my teďka glorifikujeme, tak je léčivá energie. Tady je potřeba si uvědomit, že když pojedete třeba konkrétně do Vysoka, ale i Cheopsova pyramida v Gíze, to má, nebo respektive každá pyramida to má, tak ona vysílá ultrazvuk 28,4 kHz a ten ultrazvuk, on vlastně, ty pyramidy jsou nastaveny, konkrétně třeba ve Vysoku jsou natočený, ten paprsek ultrazvukový je natočený směrem ke sluníčku. A tuším, že Cheopsova pyramida to má na Orion. Jo? Ty ve Vysoku jsou zvláštní tím, že ty bytosti slunce, ty sluneční andělé, tak oni jsou tam na těch vršcích pyramid, hlavně na tom slunci, jsou vlastně fyzicky, dalo by se říct, přítomní. To znamená, že když se tam správně uvolníte, tak zaprvé tam vnímáte víc světla. To i lidi, kteří nejsou tak citliví, tak si všimnou, že když si tam sednou, zavřou oči a pak je otevřou, tak jim připadá, že je jasněji. I když je třeba pod mrakem, je tam víc světla. Mm-hmm. To dělá tady to. Druhá věc je, že je tam samozřejmě vyzařování, nebo jsou tam měřitelné bovisy, to znamená ta léčivá energie. A tam je rozdíl, že na vršku třeba pyramidy kolem 20-25 tisíc bovisů, a ve středu pyramidy, když je to třeba na slunce, tak na té první terase, na tom prvním ukončení schodiště je kolem 50 tisíc. Tam, když jdou třeba lidi, kteří, teď tam s náma v květnu byla paní, co špatně chodila, měla problémy s kyčlí a ona strašně moc chtěla vyjít nahoru, vidět ty desky. A když vyšla vlastně nahoru, na tu první terasu, tak se ta rozležela nepůjde, protože byla úplně slitá, spocená a těžce dýchala. A ona si tam sedla na lavičku a najednou začala hlásit, že je lehká, že je lehce. Hmm. Jo. A to dělají právě ty bovisy. A ty pyramidy, co se ještě ví, a to byl teda účel přímo, jako, prosím vás, ten léčivý efekt, který mají ta pyramidální energie, nebo když se pohybujete mezi pyramidama, protože tam není podmínkou, že na ní musíte být. Hlavní svatyně nebyla nikdy v pyramidách, byla vždycky ve středu. To znamená, když byste si odmysleli ve Vysoku ten, to vlastně městečko, těch energií, že jo? Když byste si odmysleli to městečko, tak to bylo vlastně vyskladné takovýma deskama. Mm-hmm. Byla to taková byla žlutá, jak když žula. A tam byla v centrální svatyně, kde se došlo do podzemí a napojilo se to na ty tunely, protože pyramidy, jak třeba na Jukatánském poloostrově, nebo když je vezmeme v Egyptě, nebo ve Vysoku, nebo i tady na Moravě, tak mají pod sebou poměrně slušný podzemní prostor, jsou tam tunely.
A ta centrální svatyně vždycky to se zbíhalo a většinou ty podzemní prostory fungovaly jako urychlovač energie, urychlovač částic. A když jste tam měli ty příslušné krystaly a sedli jste si tam a věděli jste, jak to spustit, tak jste byli schopni víceméně cestovat kdekoliv po vesmíru. Stejně fungují kruhové struktury kdokoliv na světě, když vezmete Stonehenge, nebo třeba kdybyste se postavili do kamenného kruhu v Klentnici na Jižní Moravě, na Pálavě, tak ten efekt tam vnímáte stejný. Jo? A ty místa jsou hlavně tím, že třeba konkrétně ve Vysoku, když tam ti poutníci cestovali, tak ono vás to otevřelo a hlavní vlastně poslání bylo ladění. Ona fungovala, to slunce fungovalo jako centrální vlastně potenciometr té energie a působil třeba i na pyramidy na Krymu, které se tam teďka objevily a Rusové tam dělají vykopávky, tak, ale ty jsou menší, o hodně menší. Tak hlavní cíl byl ten, že vy jste si začali uvědomovat, kdo jste, kým jste, a konkrétně třeba ta Bosna vám ukazuje životní směr. A pokud někdo je na té, řekněme, třetí, čtvrté úrovni rozvinutí, tak on si začíná uvědomovat svoje poslání. Jo? Proto to tak láká do té Bosny tolik lidí a my to vidíme na těch našich cestách, že na každé té cestě přibývá lidí v tunelech. Hlavně v tunelech. Jo? V Ravne. A zároveň já třeba, když vidím ty turisty tady u nás v Čechách, na Moravě, na Slovensku, tak hodně lidí třeba chodí na ty místa a ve své podstatě netuší proč. Ale třeba na Jižní Moravu je super, když máte možnost zajet při východu slunce a když odbočíte směrem na Klentnici z té hlavní cesty, co je po tom hraničnímu přechodu, a když byste se přistavili na té odbočce a vylezli z auta a jenom mi pozdravili ty Párovské vrchy, tak ono vám to odpovídá. A tam je cítit obrovská láska z těch kopců, jo? Protože tam je energie bohyně, je to energie Matky Země a je to hlavně, tady je důležitý ten odkaz Velké Moravy, protože ten odkaz Velké Moravy v dnešní době, myslím si, že hodně málo lidí chápe, co vlastně to bylo. Protože ti věrozvěstové, já nebudu říkat, že byli mágové, protože mágové nebyli, oni byli vědoucí. A oni sem přinesli, řekněme, energii Kristova srdce. Celý Čechy jsou zasvěcený mimo jiné do Kristova srdce, protože tady je srdce, řekněme, Matky Země, energie. A na té Jižní Moravě ono je hodně zvláštní, když navnímáváte energie předěl hraniční čára do Rakouska. Ta energie je jiná, byť tam jsou pyramidy, které jsou vlastně v systému Jižní Moravy, protože kdysi ty hranice neexistovaly, kdysi to všechno byla, řekněme, Velká Morava a předtím to byla ještě větší civilizace. A hlavně na Jižní Moravě vlastně je křišťálová knihovna stejně jako ve Vysoku. A ta křišťálová knihovna, to je, ona se liší od jiných knihoven tím, že každý člověk tam má svůj záznam. Tam je vlastně deska, s kterou když se propojíte, tak ona aktivuje genový klíče, genový kódy, té světelné DNA. A vy, když do té energie vstoupíte vědomně, ale je velký rozdíl, že Čechy, Morava i Slovensko jsou o obrovské pokoře ta energie. Tady je potřeba, aby my jsme si uvědomili, že český národ
potažmo Slováci, my máme být moudří. A on je velký problém s tím, že být moudrý znamená být normální, obyčejný člověk s otevřeným srdcem. To znamená, že teď ten čas je o pokoře, o lásce k sobě. A to je to, co většina lidí nechápe, protože většina lidí se otáčí vně a snaží se šířit lásku mezi druhé, snaží se šířit lásku do přírody. Proč v Evropě vznikl Green Deal? Jo? To je věc, která právě, a proč Česká republika tak zarytě se snaží tyhle ty věci jako kdyby uvádět v praxi. Jo? A ještě třeba víc než kdekoliv jinde. Je to z toho důvodu, že my tu lásku v sobě máme, ale my se chováme jako malé děti. My nepřemýšlíme. Malému dítěti, když něco dáte, tak ono si to zamiluje a mu je jedno, jestli mu to ublíží nebo neublíží. A my fungujeme naprosto stejně. My jsme teďka v době jako kdyby batolecím, kdy vlastně ten národ si začíná uvědomovat sebe sama. Je tady spousta úžasných bytostí, úžasných lidí. Přišla sem spousta nových archandělů, hodně jich je ukotovaných právě do České kotliny. Ale oni působí zatím skrytě a aktivují se vlastně v přítomnosti určitých jednotlivců. A tam je důležité, aby ten člověk měl v sobě tu ryzost a tu moudrost. A my máme mít moudrost jako ti naše předci, kteří ve velké části, protože naši Slovani tady v této kotlině byli zemědělci. A za komunistů jsme byli národ zahrádkářů. A to je ta spjatost s tou zemí, to je ta moudrost. A ono, když cestujete třeba napříč tím slovanstvem, směrem na východ, nebo pojedete do těch jižních, k těm jižním Slovanům, tam je vidět obrovský rozdíl. A já si všímám všude, i třeba v té muslimské části Bosny, že oni mají obrovské propojení se zemí. A ta jižní Morava, kraj vína a ve své podstatě v době nedávno minulé tam byly nejlepší družstva zemědělský v republice, tak ona je tím pověstná. A vy, když půjdete po těch pálavských kopcích, protože my těm našim cestám říkáme poutě, jo? Nejsou zájezdy, nejsou to dovoleny, ale je to poutě, je to vyloženě duchovní cesta. My těm lidem ukazujeme místa, která by jim unikla, protože když se podíváte na internet, tak takový ty základní silové místa jsou známý. Tam není problém, většinou jsou spuštěný a jsou vlastně, to jsou takový ty ochutnávky, kde přijdete a nepotřebujete být v tom tichu a v té pokoře. A my jako národ potřebujeme, aby každý člověk začal být zodpovědný sám za sebe, začal si uvědomovat, že pokud si nedá tu lásku a bude slepě následovat ať už předky, nebo to, co se mu říká, tak nemá šanci v dnešní době se posunout. Mu se bude dařit dobře, to není o tom, že by se mu dařilo dobře, protože ta časová linka, ono se to sice stýká do jednoho, ale protože planeta je nastavená do duálního systému, a to je to, co většině lidí uniká. My to víme. My víme, že je tady světlo tma. Víme, že jsou tady nějaký síly takový a onaký, nebudeme jmenovat. Ale ti lidi nechápou, že co je z nahoře, jezdí dole a že v našich životech se toto všechno promítá. A protože jsme všichni jednota, tak jeden člověk je schopný pohnout horou. Všichni staří mudrci to říkali. Nikdo nechápal, co to znamená. A když se podíváte třeba do apokryfních evangelií Krista, jeho následovníků, tak tam je to hrozně hezky popsáno. Sice většina lidí to moc nerozumí, ale když otevřete srdce, tak to tam pochopíte. A tam je důležité si uvědomit, že teď je doba, kdy je vyzvedována pravda, a my si vyzvedáváme to, co jsme se rozhodli pochopit. A
dřív to bylo rozdělované do takových malinkých epoch a jednou za čas se stala nějaká celosvětová událost, jako třeba světová válka nebo epidemie něčeho, třeba moru, a to zasáhlo všechny. Ale byly velký rozdíly mezi národy a byly velký rozdíly v působení. A především třeba Evropa, řekněme, byla jednotná v křesťanské víře, Asie třeba měla buddhismus, hinduismus a podobně. Ale když se podíváte na dnešní dobu, tak je to totálně roztříštěný. A ono je to skvělý proto, že ten pomyslný chaos vytváří příležitost pro toho jednotlivce, protože my máme obrovský přístup k informacím. V dnešní době už toho člověka neopijete rohlíkem. Ti lidé jsou schopni ve vteřině si vygooglit cokoliv. Samozřejmě, že ty odkazy jsou různý, ale je to tak. A ti lidé se mají zamyslet a zeptat se, co vlastně mi to dává. No dává mi tu možnost, že já se můžu zastavit a můžu začít přemýšlet. A ty technologie, které teď jsou, ta robotizace, je vlastně součástí toho božího plánu. Vždycky tady bude světlo a temnota. Dokud tvůrce se nerozhodne po těch 100 miliardách let rozhodnout jinak, protože to nejsou miliony nebo 100 miliony nebo miliardy let, to jsou 100 miliardy let, tak to tady tak bude. To znamená, že vždycky si můžete vsadit na to, že ať to bude za 5 000 nebo za 10 000 let, tak tady bude někdo, kdo se bude učit tomu světlu a někdo, kdo se bude učit chápat tu odvrácenou stranu. To nemá smysl řešit. Je zbytečné. Ta místa v současné době, ta silová, jsou krásně aktivovaná a my máme obrovské štěstí, že máme tak nádherný místa jako Český středohoří, Jižní Moravu, Krušné hory, Jeseníky, Valašsko třeba, Rožnov pod Radhoštěm. Jo. Všude jsou pod těmi kopci obrovské krystalické struktury. A Česko má výjimečné postavení v tom, že jsou všechny linie aktivované. Ať už strážci světla, kteří to udělali, myslím lidmi, kteří pracují se světlem, tak i přirozeně přes duchovní bytosti Čech, Moravy, Slezska, Slovenska, tak přes energii Matky Země. Ty uzlové body, když se na ně postavíte a stišíte se, a tady v Čechách je potřeba každé to místo pozdravit, každé to místo mu vzdát tu čest, a je fajn, když si vzpomenete na tu historii a uvědomíte si, že tam byly tisíce či miliony lidí před váma a že někdo kdysi ty místa vytvořil. A když se s tím vším propojíte, tak ty místa se vám otevřou. A tady je hodně, proto si myslím, že se i nám říká, že jsme národ muzikální, protože ta místa zpívají. A tady je nádherný, hlavně při východu slunce, kdy vlastně sem proudí opět po té noci to světlo z toho slunce, tak vy můžete slyšet i tu píseň toho světla, které sem přichází. Proto třeba ráno ptáci začnou zpívat, protože oni na to rezonují. A je super, když se vám podaří třeba i tam. Já jsem tam třeba teďka byl před 5:00 ráno, vyjížděl jsem o 3:45, abych se tam dostal a tam nebylo ani živáčka, protože to bylo ve všední den. A když půjdete po těch stezkách, a my bychom chtěli, aby s náma to ti lidé zažili, a dojdete na ty uzlové body, které mají vždycky svůj protějšek, tak v ten moment vy jste schopni vnímat tu obrovskou sílu, která tady je. A to je to, z čeho je strach. Protože my, jak jezdíme tak různě po těch silových místech, tak já si uvědomuji, že třeba vysoko je velmi silný,
Já jsem ho svýho času pomáhal vlastně projektovat kdysi dávno a vím, co dokáže. Ale my tady máme obrovský bonus té energie, která je pod zemí. A to je energie krystalu, který pochází z těch vyšších sfér a který vlastně, když letěl skrze ty dimenzionální brány, tak se zmaterializoval a tady se objevil. A tady je obrovská duchovní energie, ale je to energie přetavená do pravdy. Proto my máme ve státním symbolu pravda vítězí. Tady, když se podíváte na český dějiny, když se podíváte na naši státnost, tak není nic náhodného. Tam je tolik indicií na to, co tady je. A když máte to otevřené srdíčko a chodíte a díváte se kolem sebe, tak vnímáte, že to do sebe všechno zapadá, jak mozaika. A ty děti, co se tady teďka rodí, tak to jsou velmi vysoké vibrační bytosti. Problém jejich je ten, že, ale oni si to vybrali, že jsou příliš senzitivní, a ty energie jsou na ně mnohdy hodně těžké. My s nima máme, čím je starší ročník, tím s tím má lepší spolupráci. Pro ně ty energie jsou některé problematické. A tady do Čech se hodně rodí děti, které jsou víceméně světelné. Jsou to hvězdné děti. Řekl bych, že tady byla největší várka nově příchozích za posledních 100 let. A my jsme mnohdy v hodně věcech naivní, ale na druhou stránku vždycky, řekněme, na 10 naivních lidí se objeví jeden, který je v rovnováze. A to není vidět nikde, protože když se podíváte do Německa, do Spojených států a všude, tak ten národ je jiný. On je víc, dá se víc strhnout a dá se s ním víc manipulovat. S náma je možné manipulovat na základě toho, co jsme si prošli za těch 40 let toho minulého režimu, ale on měl jednu obrovskou výhodu. On nebyl zbytečný, protože on ty lidi učil vztahu, velkému vztahu k půdě a my jsme spojovali tu industrializaci s tou klasickou moudrostí. Samozřejmě, že se tady udělala spousta věcí, ale vždycky si pamatujte, když budujete něco skvělého, musí se objevit chyba. A to je to, co lidi nechápou. Oni si myslí, že může být progrese, že můžete pořád vydělávat miliony, že můžete být pořád zdraví, ale to by nemělo smysl, to by jsme sem nemuseli chodit, protože každý z nás je dokonalý. To světlo v nás, které máte v sobě, které je v prostoru vašeho duchovního srdce, tak ono ví všechno. Ono je mimo čas a prostor, ono je spokojené a ono se pouze rozhodlo, když bych to měl nějak zjednodušit, protože ono je těžké vysvětlovat věci, které ten člověk nenacítí. Ono se prostě rozhodlo z nějakého důvodu, nebudu říkat jakého, že teď se bude učit pocitům ve hmotě. A nejskvělejší místo ve všech vesmírech, které známe, tak je Země. A tady je problém ten, že my nemáme důvod si na nic stěžovat. Protože všechno jsme si vymysleli, všechno jsme si vytvořili. A pokud bych měl jako poradit teďka v této době, tak toto je nejskvělejší doba, kdy nám je pomáháno v tom, že my máme kolem sebe nádherný nový energie. My když jsme teďka třeba byli na jaře v Vysoku a šli jsme do tunelu v Ravné, do té části přístupné, protože tam je obrovské množství nespřístupněné, ale je to už vykopané. A z nějakého důvodu se tam lidé nepouští. Ale ona přijde do bady, se tam pustí a myslím si, že hodně lidí bude čubrně, co to tam objeví. Tak jsme viděli, že posuny třeba v lásky plnosti té planety a v síle, třeba u megalitu K2, toho keramického bloku, to bylo 101.
Ty energie tam byly naprosto jiný. Tam se objevovaly i jiné struktury. Ta země na těch uzlových bodech se teďka automaticky propojuje s nebesy, s tvůrcem, což nebývalo. Vy jste to potřebovali aktivovat. Vy, když tam teďka přijdete, a myslím si, že je to udělané pro lidi, kteří jsou otevření, ale buď mají strach, nebo neví jak, se vlastně začít víc uvnitřňovat. A já jsem třeba pozoroval lidi, kteří tam chodí nemocní a jsou to úplně obyčejní lidi. A oni, když si tam sednou, tak na nich krásně vidíte, že třeba dřív tam poposedávali, byli takový nervózní a teď lidé tam přijdou, oni si sednou a oni jsou jak Buddha. A tam vnímáte, že vidíte, že prostě ten člověk, aniž by o to usiloval, protože to cítíte v srdci, jestli jenom je potichu, přemýšlí, a nebo opravdu medituje, ta energie se změní, to je úplně, to je takový jemný vánek, jo, a je tam vidět, že kolem něho se vytvoří takový jemňunký světýlko, takový třepotavý. A je třeba i vidět, že se tam objeví ty bytosti jeho, ti strážci, ti pomocníci, někdy se tam třeba objeví i předci a snaží se mu pomáhat. A teďka je zvláštní, že tam, když se posadíte, tak to udělá lublu a vy jste okamžitě propojení. Ten člověk to nemusí cítit, ale v něm to pracuje. A to jsou nádherné věci a my teď vlastně, když tam jezdíme, tak se snažíme chodit mimo čas, kdy tam prostě chodí lidé z průvodci. A vždycky se nám poštěstí, když o to požádáme, aby jsme tam byli třeba v klidu, nebo tam byla skupinka lidí, kterým nevadí, že děláme meditaci. A tam se dějí prostě úžasné věci, když se dělá třeba řízená meditace a cíleně se spojíte s planetou, s duchem toho místa, s duchem toho bloku, po případě třeba nahoru s tvůrcem. To jsou nádherné věci. To stejné je i u nás, ale tam je to posílené o tu lásku. A my máme obrovské štěstí, že se nepodařilo v minulosti, v dávné minulosti, zničit úplně všechno. Protože tady prošla obrovská válka, a bohužel ta naše kotlina, protože se přesně vědělo, jaký je účel, vědělo se o síle tady toho místa. Ta síla toho místa nejde vymazat, protože to je určeno tvůrcem. To znamená, ze spoda, ze země. Vy nemůžete omezit vůli. Jo. To je v plánu. Ale dá se samozřejmě zpomalit čas, dá se zpomalit epocha, dá se to stížit. Já vím, že třeba někomu ty výrazy připadají trochu ujetý, ale tak to prostě je. A my máme velký štěstí v tom, že to tady všechno máme. A teď v tuto dobu, pokud chcete být spokojení a šťastní, pokud chcete být zdraví, být v hojnosti a být v lásce, tak jediná věc, kterou a ono je to třeba i v našich poselstvích na kanále, ať už od Krista, od Marie, nebo přímo od Stvořitele, tak všichni se shodují na tom, že to vychází z jednoho zdroje, že je čas se zastavit a to není o tom, že budete meditovat, nebo že budete cvičit jógu, nebo že budete dělat nějaké rituály. Můžete. To se nevylučuje a většinou se vždycky trefíte na ten život, kde se vám dařilo, kde vám bylo fajn a vy si tu kulturu, tu epochu, ten systém pamatujete. Proto je tady i takový zmatek různě v učeních a v hlásání pravdy. A je to v pořádku, protože jsou lidé, kteří jsou orientovaní třeba na Atlantiany, jsou lidé, kteří jsou přímo spjati s Pliáďanama, s Arcturianama a já nevím, s kým vším možným. Těch kultur tady byly desítky. Ale ty velké civilizace, to jich bylo jenom pár. Ale ono se to tady míchalo a občas si to tady dalo prostě po nose do zubů a občas to žilo v míru několik desítek tisíc let a byl klid. Ale jde o to, že každý z nás má teďka v sobě otevřenou tu místnost s tím světlem. Není zavřena. A
Každý z nás, který se narodil v České nebo Slovenské republice, má nastavený kód na srdce planety a má ho otevřený naplno, protože se narodil z Bůh darma. Každý z nás má možnost čerpat tu sílu. Je to pomoc. To není o tom, že to musíte, a není to ani cílem. Cílem je, aby jsme se propojili tady uvnitř. V momentě, kdyby každý člověk začal vnímat sebe sama na své úrovni a rozhodl se jenom proto, že bude žít v naprosté harmonii a klidu, nemusíte dělat žádnou práci, nemusíte se o nic snažit, pokud to necítíte. Protože ne každý je tady nastavený na to, že má pomáhat, ne každý je nastavený na to, že musí dělat velké věci. Ale bylo by super, kdyby každý byl sám sebou, byl v té pravdě, protože tady v Čechách, byť se nám to teďka nezdá, a tam je jedno, ať se podíváte do toho, jak to tady vypadá ekonomicky, politicky, já nevím, co všechno možný, lidi řeknou prostě, že je to takový makový, když pojedete za hranice do chudších zemí, tak si řeknete, že jsme perfektně, když pojedete do bohatší zemí, tak řeknete, že jsme chudáci. Je to prostě úhel pohledu a vždycky to tak bude, protože dualita je to v pořádku. Ale kdyby každý ve své práci, v tom, co dělá, v čem je skvělý, si uvědomil tu pravdu a uvědomil si, že je super být v té pravdě, být pravdivý k sobě, být pravdivý k životu jako takovému, k rodině, pokud ji mám, k zaměstnavateli, k lidem, s kterými se stýkám, k systému, tak nemusíme dělat revoluce. A ona není revoluční doba, už nebude. Je to o tom, že je nám pomáháno v tom, že pokud byste se šli projít ven a jenom kolem svého domečku otevřeli to srdce, to znamená, že ti z vás, kteří nás sledujete a dokážete se uvnitřnit, tak si navnímejte tu krásu doma. A najednou zjistíte, tak jak říkají lidé, kteří sem přijedou, kteří jsou senzitivní, tak oni ucítí v první chvíli, jako kdyby vstoupili do takového gelu. Je to hrozně hezký vidět, když přejíždíte hranice z kterékoliv strany, z těch slovanských míň. A je to velký, hodně cítit, když přejíždíte mezi Českou Kotlinou a Moravou. Tam je ten předěl taky cítit, ale míň. A potom najednou zjistíte, že je tady hodně světla. Vnímáte to světlo. Já vím, že hodně lidí, kteří jsou zatížení anebo jsou nastavení na ty velmi jemné struktury, to znamená třeba přírodní bytosti nebo hodně na anděli. Protože ono v dnešní době je super, kdyby si každý uvědomil, že má respektovat všechno. A neprotěžovat jenom andělský světy, jenom světy bytostných, jenom nějaký bylinkový světy, nebo já nevím, co všechno možného, třeba jogu a podobně. My teď jsme v době, kdy se to sjednocuje, my se zastavujeme a vracíme se do bodu nula. A na těchhle z těch místech je krásně vidět, že když se tam stišíte, tak oni vás resetují. Oni vás pohladí. A my to vidíme na těch cestách, když se vrátí lidé, protože my to máme opravdu vymyšlený tak, že vlastně vyjdete do těch velmi vysokých vibrací, potom třeba přejdete do té Medžugorky. A my jsme měli ještě štěstí, že jsme objevili místo v Chorvatsku, který je protilehlý vůči Medžugorji, je to taky mariánské místo, je to Veprice, kousek od Makarské. A tam ta energie Marie, tam je Marie čistá, láskyplná, ta kristovská. Mm-hmm. Medžugorje je Marie ve fázi, kdy pomyslně vnímala v uvozovkách smrt svého syna
Ona je těžší. Je hudnější. A utrpná. Ano. No, utrpné ano, ale to dělá ten egregor toho systému, který to tam vytvořil. Ona je to spíš o tom, že vy si uvědomíte tu tíhu života a pokud ten člověk jde do té Medjugorje s otevřeným srdcem, tak mu to hodně ukáže pravdu o sobě. Když to v tom Veprici, tam když přijdete a máte to štěstí, že tam zrovna není třeba mše nějakého polského autobusu a jste tam sami, tak v tu chvíli najednou ucítíte obrovské pohlazení a vy jste lehcí. Protože přes to místo, přes tu jeskyni, taková polojeskyně, jde portálový paprsek. Je to paprsek jedné civilizace, která ho tam vytvořila a on potom směřuje dolů do Jadranu, do toho podzemního města, co je pod Jadranem. A ten paprsek je paprsek prozření. A tam je krásný, že to místo je jediný. Tam máte tabulky, kde jsou napsané poděkování za uzdravení. A ono to dává úplně jinou energii, než když jdete na kopec a ve své podstatě tam odhazujete. Jo, to poděkování se s tím nádherným způsobem spojuje. Tam vás to úplně vynese nahoru a vy si uvědomíte ten nejvyšší aspekt, ten mariánské energie. Protože každá ta energie tady na Zemi je potřebná. Není lepší nebo horší. Není lepší nebo horší učení. To je výmysl ega. Tady je všechno v naprostém pořádku a my jsme v naprostém pořádku a pokud to chcete pochopit, tak se jenom teď zastavte a jděte do toho klidu. To, co by Češi a Slováci, Moravané, Slezané, já nevím, kdo všechno, měli udělat celkově na planetě, je, aby každý se začal starat víc sám o sebe, začal si uvědomovat, co vlastně v tom životě tvoří, a nalil si čistýho vina, jak to mám v práci, jak to mám se zdravím, s volným časem, což je teďka důležitá věc. Všimněte si, že mladší generace, první, co se vás zeptá, když jdete do zaměstnání, když ho přijímáte, a Ivka s tím měla zkušenosti, když má ještě obchody, tak ti mladí lidi se ptali, kolik budu mít dovolené, mohu jezdit až na 10 a kolik mi zaplatíte a můžu si o prázdnách vzít měsíc volna? Oni jsou jiní. Oni už jsou nastaveni na to, že oni už chytají ty nově příchozí energie a to jsou energie, kdy my vlastně k tomu, aby jsme pochopili, na jakém místě jsme, jakou nádheru vlastníme, jakou nádheru užíváme, a to je ta naše modrá planeta, tak na to potřebujete hafol času. Pokud budete makat 8 nebo 12 hodin denně, a neuděláte si aspoň pro sebe nějaký čas každý den, tak vy ten život takhle zprofrčíte jak urvaný vagón a na konci se zastavíte a zjistíte, aha, ono je sice super, že mám barák, ten jsem nechal dětem, pokud je teda mají, protože ta porodnost je čím dál tím nižší, ale ve své podstatě, proč jsem tady? Co je smyslem? A věřte tomu, že každý, kdo odchází na druhou stranu, a já jsem měl to obrovské štěstí, že když jsem potřeboval, tak jsem si vytáhl tu inkarnaci a prožil jsem tu smrt, vždycky na to myslíte. Mariane, já si myslím, že každý člověk, který když odchází, tak přemýšlí nad svým životem, nad dobrými i špatnými skutky. S čím má vlastně člověk odejít? Jak by měl vypadat správný odchod nejenom člověka, ale ty duše tady z té inkarnace? Protože nás to potká všechny v podstatě. No, měl by být smířený sám se sebou. Ideál by bylo, kdyby věděl, kým je. A ideál by bylo, kdyby cítil tu spokojenost. Tam je úplně jedno, jestli pochopí nějaké vyšší souvislosti, nebo dokonce bude vědět, jak funguje planeta, jak funguje vesmír. To není důležité. To jsou předsudky dob dávno minulých, teď už to tak není. Je to o
té prosté lidské spokojenosti, o tom, že jsem ten život prožil v radosti a že tu radost jsem aspoň malinko někam dál předal. Protože ta radost je část té nejjemnější energie lásky a láska vytvořila naprosto všechno, úplně všechno, celé stvoření a ještě mnohem víc, k čemu my jako lidské bytosti nejsme schopni dojít, ale můžete tam nakouknout. A ta láska s tou radostí prostě souvisí a ta radost vytváří všechno. A ta nová epocha, která za pár, řekněme, desítek, nechci říkat stovek let, budeme brát desítek let, protože se to zrychluje, já si myslím, že to nebude přesně tak, jak se tvrdí, že to bude o něco dřív, řekněme o pár desítek let, tak ona umožňuje se opravdu naprosto čistě radovat z toho života, pochopit, že smyslem života je radost. Není to o utrpení, není to o závislostech, není to o bolesti, je to o radosti. A je tady čím dál tím víc lidí, kteří si to začínají uvědomovat. Oni sem začínají pronikat energie společně s určitými zrozenci z toho zlatého věku Atlantidy, který byl úplně jiný než temná doba Atlantidy. Každá epocha měla svou světlou a tmavou dobu. Hodně lidí vnímá Atlantidu jako vrchol. Je to nesmysl. Atlantida nebyl vrchol. Řekl bych, že to byl předěl. Byla úžasná. A když byla na vrcholu, tak byla velmi, velmi sofistikovaná. Ale stejně jako civilizace před ní zanikly, tak zanikla i ona z toho důvodu, že oni, jako kdyby, ne, že sešli z cesty. Oni v jeden moment ztratili tu důležitou nit. A to je nit lásky. A my jsme teďka v bodě, kdy navazujeme a kdy každý z nás má možnost a opravdu není potřeba dělat nějaký revoluční hnutí nebo velký sešlosti a snažit se měnit, protože ideál je, když už se teda mají sejít lidé, aby byli stejně naladěni a byli na stejné úrovni. V dnešní době je velice citlivé vidět, když někdo je vibračně jinak, tak když se vytváří kruh, tak je velký problém to dorovnat. Proto hodně lidí začíná zjišťovat, že se jim nelíbí v práci. Začínají cítit, že nikam nepatří. Hodně stoupá počet poruch, jo, v chování lidí, nervových poruch. Hodně lidí třeba trpí brutálníma úzkostnýma stavy. My to vidíme s Ivkou, že spousta lidí, kteří byste to neřekli, berou antidepresiva. Ale ono je to o tom, že my si neuvědomujeme, že ty struktury naše jsou teďka tak jemňoučký, protože tak, jak se mění rezonance a stoupá rezonance planety, tak my s tím musíme držet krok, jinak to lidstvo by zaniklo. My bychom se vypařili, protože ty těla by nás neudržely. A ono se to upravuje. A dřív to bylo tak, že se scházeli společenství, vytvářely se třeba církevní sešlosti, vytvářely se třeba hnutí. A těm lidem bylo dobře, protože ty ryby měly jinou rezonanci a ona byla hutnější. Vodnář vám dává absolutní svobodu. V čemkoliv. Takže můžete dělat kraviny naplno a můžete dělat úžasné věci. A on je v tom, že má každý převzít zodpovědnost sám za sebe. To znamená, kdyby každý se zastavil a řekl si, jo, fajn, toto se mi líbí v životě, toto se mi nelíbí, a začal krůček po krůčku, nikdo nechce, aby se dělali skoky, oni ani nejsou žádoucí, pomaličku se sebou pracovat u sebe, tak, jak mu to vyhovuje, ale do spokojenosti. To není o tom, že se musím vrhnout na nějaké učení nebo začít meditovat, to je blbost. To už je dávno, dávno překonaný. Teď je to o tom, aby bylo co nejvíce spokojených lidí, ale zase to není ta materiální spokojenost, že budu vydělávat 100 000,
mít benty v garáži a bazén u baráku, to je blbost. Jo? I když se to nevylučuje. Jo, já mám spoustu známých mezi velmi, velmi úžasnými lidmi, kteří jsou velmi bohatí a jsou velmi duchovní, protože jsou citliví. A už třeba přicházejí na to, že ten majetek začínají otáčet pro konání dobro. Zakládají nadace, snaží se pomáhat lidem, ale opravdu pomáhat, ne jako na oko. Ale opravdu investují obrovskou část mění do těch věcí, aby se zlepšil ten prostředí. A to jsou velmi osvícení lidé a většinou paradoxně jsou to ti Atlantani, jo, kteří jsou chytří, mají přístup k technologiím, ví a mají čich na nové věci a dokážou to využít. Ale tam není o tom, a to je velká škoda, protože pořád se razí ten trend, to musíte, to musíte, to musíte. Nemusíte nic. Stačí se zastavit a jít do sebe a sám sebe se zeptat, protože teď je ta doba pravdy a my máme v tom, v té standardě pravda vítězí. To je příhodný pro český národ. Žádný jiný národ není schopný s tím tak dobře zacházet. Chovat se pravdivě k sobě. Ne se otáčet nahoru, říkat, oni lžou. To nikdo nerozporuje, že se tam lžel, že se všude. Ale lžu já a především ne, že lžu druhej, ale lžu sám sobě. Protože pokud si budeme lhát, pokud budu tvrdit, že jsou zdravý, že když vím, že toto mi dělá zlé a budu to jíst, je to blbost. Ale zase to není o tom, že musím být bigotní vegetarián, makrobiotik nebo masožravec. Když to budete přijímat s láskou, budete s tím naprosto srozumění, tak na to ten systém bude reagovat. V momentě, kdy budete vegetarián ze strachu, je vám to k ničemu. Když ten člověk nebude pravdivý sám u sebe, nemá šanci. Protože ta doba je tak zrychlená a rychle nám to ukazuje, kde ta pravda je. Přesně tak. A my to i sami vidíme a cítíme. A někdy se to, když se to hned nepřiznáme, tak se to i musíme prožít, že když jdeme proti sobě, tak si ubližujeme, že to bolí dokud. Je to tak. Je to tak. Pravda zvítězí. I v nás. I v nás. Jako to je nezvratný fakt. Otázka je, jestli tomu chceme jít naproti, anebo tomu jdeme brzdit. Ale zabrzdit se to nedá. Protože ten plán je daný. Ten byl daný na začátku vzniku stvoření. V jednom jednotném okamžiku vzniklo všechno. A všechno bylo nastavené. A my jsme jednotky, které mají možnost si s tím hrát. Jako jedni z mála. Proto máme svobodnou vůli. A ta inteligence to jenom pozoruje, usmívá se, protože on je velký šprýmař a těší se z toho. A ona se těší naprosto ze všeho, protože z jeho pohledu je to všechno v pořádku. Jenom naše ego nám tvrdí, že je něco špatně. Nikdy nevíte, co vám i ta negativní zkušenost přinese, protože z minulosti víme, že spousta negativních zkušeností naopak to lidstvo posunula do světla. To je ta dualita, to je ten yin-yang, který pochopili staré národy na východě. Takže kam kráčíme? Do pravdy? Do pravdy, do světla. Do světla. A když ne, tak je to vidět. Tak se to vlastně děje. Hodně lidí nám teďka, když to vemu z té praktické věci, tak hodně lidí nám chodí s tím zdravím, že když vlastně jdou proti sobě, že se to ukazuje na tom zdraví. Takže to je velmi mladí lidi, to je právě to smutný. I třeba děti, takže ono... Velmi malé děti. To by se dalo říct, jak může malé dítě jít proti sobě? Ono se snaží zachránit ty rodiče. Když ty rodiče vlastně mají nějaký problém, tak to dítě tak miluje, že vlastně je tak citlivý, že jim chce odlehčit, že? Takže vlastně... Ono je to vidět... Nebo třeba celé rodině, že jo? Mm-hmm. Nebo rodově. Celé rodině, nebo celé ukáže rodině. Něco. A hodně je to teďka vidět, že protože jsou sociální sítě, tak samozřejmě to se, když třeba to děťátko je nemocný, hodně nemocný, tak se to, ti rodiče třeba i dávají na sociální sítě, snaží se někde hledat pomoc jinde, když není schopná pomoc moderní medicína.
I když ta je čím dál tím samozřejmě v těch věcech lepší a bude lepší. Ale ono hlavně je vidět, když se podíváte na třeba zrození celé té rodiny, datum narození rodičů toho dítěte, tak vidíte, že vždycky to dítě v 99% je vyspělejší duše, moudřejší, víc ve světle a tam jsou vidět ty dohody. A většinou ta dohoda zní, že se učí. To znamená, je to většinou škola trpělivosti a je tam hodně vidět, že to není teďka ani tak o té pokoře v těchto těch případech, ale spíš o tom, že tímhle s tím způsobem ty rodiče se většinou dostávají někde, kde jsou schopni se přiblížit tomu světlu v nějaké formě. Ať už jsou to třeba nějaké fitoterapie nebo moderní třeba přístroje, rezonanční, biorezonanční a podobně, které hodně pomáhají. Hodně často bývají problémy zažívacího traktu velmi vážný, hodně často pohybové problémy, kdy ty děti mají disbalanci na mozkových hemisférách, je tam nevyrovnanost a tam třeba skvěle pomáhá fitoterapie esence. Co byste, miláčci, dva na zájem ještě lidem doporučili? Neřekneme amen. Tak Marian tady toho řekl hodně. Marian vlastně to tak jako zhrnul od začátku až do konce, ale co já bych třeba tak jako doporučila, tak fakticky pracovat na té své spokojenosti, jak říká Marian. Nemusíme všechno změnit, ale změnit vlastně sami sebe uvnitř. Takže když nemůžu změnit tu situaci, tak změnit ten postoj a ladit se do toho pocitu spokojenosti. I ta situace, kterou třeba prožívám, nemusím teď se mi líbit, ale stačí třeba říct, nesouhlasím s tím, ale přijímám to. A co teď můžu pro sebe udělat, abych se cítil líp? A vždycky je něco. Svítí sluníčko, je krásně, můžu udělat cokoliv, jdu se projít, mám domácího mazlíčka, teď jsme viděli v restauraci nádherný štěňátko, takže jsme se pomazlili. Takže vždycky je něco, co mi udělá radost, zvedne ty vibrace, naladíme se a na tyhle energie se ladí. Když člověk se ladí na tyhle energie, tak hned je mu líp, není tam potom místo na ten smutek, který ho jenom stahuje dolů. Ale i vztahy. Vztahy. Ty jsou taky důležité. Určitě. Mezi lidmi. Určitě. Lidi mají mít rádi. A... určitě. A zvedat to nahoru, ty vztahy, srdíčko. Určitě. A srdíčka nahoru. Určitě by lidi neměli zapomínat na rodinu, ale zároveň pokud se někde necítím dobře, tak se ptám sám sebe, co mi to říká. Uvědomit si, že když jste s někým v rozporu, tak se ptejte sami sebe, jak se máte rádi, jestli máte ve svých věcech pořádek, protože ten rozpor je pouze zrcadlo toho, že máte rozpor v sobě, v něčem. A určitě je důležitá ta radost, jak jsem zmiňoval. A já říkám vždycky klientům, že zamyslete se, kolik té radosti si během toho dne dáváte, protože hodně lidí je lapených v té iluzi toho výkonu, to je pořád. A v iluzi, protože jak ty vibrace se zvědají, tak u hodně lidí se otevírá ta snaha pomáhat. Takový ten samaritánský komplex. A hodně lidí se pak váže ať už na partnera, na děti, na druhý a dostávají se do zacyklenosti. A opravdu v nás stoupá ta nespokojenost. Ona je to vidět i v té společnosti, ale ta nespokojenost je vlastně nespokojenost toho srdce, kdy ono touží, protože vnímá tu epochu toho vodnáře, vnímá to naladění té struktury, té naší časoprostorové kapsle, kterou si vytváříme a ono chce cítit tu svobodu. To znamená, my si musíme dát tu svobodu. Není to o tom, že se vykašlám na práci, na vztahy, ale je to o tom, že se zamyslíte a ptáte se sami sebe, kolik vlastně já si té svobody dávám a mám na to vůbec čas. A není to o tom, že ten čas nemáme, my ho máme, akorát, že je potřeba poodstoupit, podívat se na ty situace, které žiju, uvědomit si, jak se v tom cítím, jaký pocit, jakou emoci tam mám. A toto přijmout, prostě to tak je. V momentě, kdy to přijmete, kdy si dovolíte se na to podívat, usmát se a říct dobře, ale to, že jsou třeba frustrovaný ze zaměstnání,
tak tu frustraci vnímá pouze malinká moje část. Protože když objevíte sami v sobě to světlo, tak zjistíte, že ono je z 90,9%. Vy jste z 99% světlo. Jenom malinká část se od něho oddělila a více navázala na tu hmotnou strukturu, na to tělo. A to tělo krásně vnímá ty emoce. A vy jste, protože vy navnímáváte tu těžší strukturu, třeba smutek, strach, vinu, lítost, tak ta těžší struktura je blíž tomu pozemskému. A to vědomí, které vy používáte tady na planetě, je vědomí hmoty. A ono je skvělý na tu cestu, na to, že tvoříte, ale je strašně nešikovný na uvědomování si těch jemných věcí. Ono je nechápe. Ono potřebuje se něčeho dotknout, potřebuje vidět ty věci, potřebuje si to nacítit, ale jenom trochu, a chce tvořit. Ono je posedlý tvořením. Jenomže ta hlavní složka, která jste, je vědomí stvoření a to je naprosto jiný. To znamená, že vy když chcete, aby v tom životě se vám dařilo, tak potřebujete vnímat ty pocity, které vám vyvolávají ty situace, uvědomit si je a uvědomit si, že ten pocit vnímá pouze malinká část mě a tu vy, když obejmete, přijmete, když si představíte, že tam stojí třeba ten Marián, který má teďka strach a kouká na něho ten Marián, který je v naprosté pohodě a když tam přijdete a obejme toho a přijmete ho, tak cítíte to propojení. Ta složka se dá integrovat. Když se naučíte na toto se orientovat, tak v tu chvíli dojdete k tomu, že ty věci se dají řešit. Ne hned. Neděje se nic okamžitě. To byste museli být na poslední vývojové fázi, tady ve hmotě, před stupněm osvícení, aby se vám to podařilo. Většina lidí v tom stupni není. Ty mladší ročníky na to mají našláplo, ale záleží, jak jim my pomůžeme. Ale k té spokojenosti, k tomu, aby vás nestresovalo to, co se vám děje, k tomu jste schopni dojít. Ale na to je potřeba se zastavit a začít vidět, co žiju. Protože většina lidí si lže. Protože ono je strašně těžký připustit, že když si 20 let něco buduju, když mám úvěry, když mám rodinu, že se v tom třeba necítím dobře. Většina lidí na to nemá prostě sílu. A problém je ale, že ta duše, to světlo, je navibrováno teď v tuto chvíli do budoucna na pravdu. A to nebylo. My jsme byli navibrovaní na oběť, byli jsme navibrovaní na službu, byli jsme navibrovaní na lásku, která slouží, ale nebyli jsme navibrovaní na pravdu. To jsme nepotřebovali. My jsme na to neměli ani vibrace nastavený. Ale to nebylo žádoucí. První, kdo řekněme v minulosti v českém národě tohle to navnímal, byl mistr Jan Hus. To, co se z toho stalo, je druhá kapitola. Ten před ním, který to vnímal, byl Karel IV., velký zasvěcenec. Ale ten bych řekl, že předběhl dobu a tu realizaci víceméně udělal, ale to, co je důležité, že tady postavil Karlštejn. Protože z toho my jsme schopni čerpat. A Karlštejn je velmi silný uzlový bod a myslím si, že většina lidí vůbec netuší, co tady máme. Protože to je jedno z nejsilnějších míst na světě. On je neskutečný. A když tam jdete s tou pokorou a s otevřeným srdcem, tak on je schopný vás lusnutím prstu dát na tu cestu, na které máte být. To je úžasné místo. Jo, a já moc přeju všem, co se dnes dívají, aby tu pravdu v sobě objevili. Aby si vážili toho života, který mají a hlavně nikdo není špatný, nikdo není dobrý. Všichni jsme úžasní, akorát si to musíme uvědomit.
A s vám děkuji, jste opravdu úžasný. My děkujeme tobě, děkujeme divákům. Děkujeme.